Čau lidi, dneska si zahrajeme Brawl Stars zase. Jo, zase minulý díl se dostal hodně poved, měl to docela hodně zhlédnutí, takže jsem se rozhodl, že natočím další video z Brawl Stars. Nic se nezměnilo ze včerejška, co jsem točil, takže to je úplně stejný. No, se nějak nebude to moc dlouhý video zase. Klub, to jsem vám ukazoval včera. Jenom si dám pryč. No nic. Friendy. Já jsem na 10. místě. Tady je pohárku, to chci vidět profil. Ještě mě nechtěl. No nic, takže jdem na to. Vem si tady to, vem si asi... Já jsem koupal na Egdara ten dobrý skin, to se mi strašně líbí. Z minulého videa jsem ho koupil a teďkom za něj docela často hraju. No. Co to je? Ne. Nechci. Tím tam budu. No. No way. No, zdrhej. No. Daj si bacha. No. Kamo. To nejde. No. No. Kamo, proč? Nešli po mně. Kámo, to nejde. No, nic, tak jdem na... Zkusíme ještě druhou hru. A jenom to si vezmu někoho hodně na dálku. Ne, co dělám. Jdem si vzít Piper. Se volím Piper. No. Piper. Uvidíme, jestli vyhráme. Takže jdeme na to. To je jiný zase. No. Tak jsem si mohl vzít Egdara. Jsem mohl reálně vzít Egdara i. Jau! Na kolikátku? Jdeme. Jau! Yes, dali jsme to. Yes. Poprvé mám mega velký damage, jakože. Jau. No way. Jsi pryč? Joj, výhra. Well. Thank you.
Nikdo nic neviděl, jo? Nikdo jakože nic, jo? To je docela dobrý. Vůbec. No. Nic. Kam si vemu zase Igdara. Uvidíme, jak to půjde. Prosím, to není. No, skvěle. Tam co budeme dělat? Já se bojím tady to. Já se jeden mrtvej. Oni sem šli oba dva. Počkej. Nevím, kde jsou, ale. No. Dobrý, to je můj. No. No, pryč. Oh my god. Mám hyperchargeku. Ultim. Jau! No. Dobrý. Mám. So. Yes, sir. Mě easy. Kamu. Tak jde na další hru. Uvidíme, jak mi to půjde. No tak. Oh my god, no. No. Ještě nemají. Já. No skvěle. Jsem mrtvej. Ne, není. Prkna. Yes. Dal. Zbývá zase on. No, dělej! Jo! To je zase něco dobrýho. Doufám. Je se možná dobrý. Jde na další. Vyhrávám zatím, hodně vyhrávám zatím. No nic. Oh no, tady toho jsem vždy chtěl, tady to si pak koupím jednou. No skvěle, ale tam... Proč tam jdete? To je úplně blbý. Akorát hned zdechnete. Pojď sem! Jau! Yes, dali jsme ho. Do jílo. Shade je taky dobrý, jakože. Kolte. Kyle, neutečeš mi nikam. Dobrý, že se ta ultina u Igdara nabíjí sama. No, já umřu. No nic. Dělej, zabít toho Igdara. No nic. Jdi se to healovat.
taky. Proč to dáš teďkom? Koupíš. Pojďme použít tu hyperchargeku. Divný. Aby mě bylo trochu slyšet taky. No to je. To musím vyhrát tolik. 3 miliony. No nic. Špatný. Ten. Joj. Mám všechno tady otevřený. Dáme si rankedy. To bude konkou teďko. Uvidíte. No. Já si asi vemu Mandy. Teď ji nemám. Uvidíme. Kam pojďte. Jsou všichni. No nic. Kamo? Proč dávají tak velký damage? Ani nehit. Yes, dal jsem kill. Yes. Kamo, nech mě. No nic. Come on, no. Tamhle. No nic. Kamo, ty jsi takový otravný. Skoro jsem ho hitnul. No, on má... Já jsem jedinej. No nic, musíš to dát. Dělej. Pojď. Yes. Jdem na to. Ne. No. No. Piper, pojď. Mě nic. Jdem na další. No. Mám. To je úplně na nic. Yes. No nic. Je to na to? No, prohráli jsme. Takže jdem na další hru asi. Drop. Koncom. Já jsem Agdara. Tak já si vemu Ender. Doufám, že vyhráme. Jdem sem. Dělejme, rychleji. První, yes, ale první. Kam pojď. Dělej o nás. Stejně. No.
easy. No nic. Jež musíme na to druhý. Musíme zabít. Musíme si tady hodit na to. Jmenou. Nehitně. Ember. Vyhrali jsme. No, něco dobrýho doufám bude. Jo. To jsem si vždy přál. Tady ten skin jsem si vždy přál. Na Colta. Toho jsem si vždy přál na Colta, tady ten skin. Yes. Zadáčil úplně. Nic. Gamegrang. Na Colta dělej. Colta. To možná vyhrajeme, nebo prohrajeme, nevím. Kamo, jak jsou dobrý. To jsem si neměl vzít. Neměl brát upřímně. Ale zabiju ji. Víte, úplně... Ach jo, já jsem si vybral špatný, jo. Poráváme úplně. Jsem neměl. No nic, prostě nejde. Prostě ním. Jau. Zabijte toho. No, prohrajeme. Ach jo. Fajně. Selhal jsem. Kde to vůbec skiny? Tady ten? Jo, tak já mám nejlepšíčko, jo. A nebo jsem chtěl tady ten, jakože. Dáme si Duo si dáme hezky a doufám, že vyhraju. Druhý místo. Druhý nebo třetí místo, anebo první. Na pohodu úplně. Já mám case, to si děláš srandu. Já mám case. Jau. To je voda? Jo, je to. Reálně. Oni dávaj. Je skill. Jau. Dobrý. No. Kam sakra jde?
Dobrý. No. No nic. Jdi pryč. Nechoď tam. No nic. No. No nic, to nešlo. Aspoň druhý místo máme. Druhý místo. Yes, to je docela dobrý druhý místo. Super rare? Cože? Další. Dám se Egdara. Vyhraju. To se mě v ně všichni bát. Jenom začít hrát. No, už jdem. Máme poslední hru teďkom. No, já jsem blbej. Pryč. No nic, takže to jsem si trochu zasek, já jsem přišel někam. No, dejmete. Tady budu asi hrát sám. No nic. Ne. To je bylo pro dnešní video všechno a zatím čus.